Krásný podvečer vám všem. Já bych rád poděkoval za hudební úvod, ale bojím se, že vám spletu jména. Andrea Šulcová, to jsem si zapamatoval, co se dá, ale poprosil bych... Tak, já bych to zkazil. Opravdu já zkazím každému jméno. Mám se. Pojď se. Takže všichni bych vás tady rád uvítal, jsem rád, že jste si udělali čas. Myslím, že ten prostor je tady trošku stísněný a dokonce už jedni manželé odešli, protože si mysleli, že se sem nevejdou, ale slíbili, že se přijdou podívat na tu výstavu, tak já si myslím, že potom tady budou mít větší klid. Já budu promluvat v této výstavě a maličko zabrousím i do historie Náchoda, ale berte to spíš tak, že vás chci trošičku pobavit a možná i donutit k zamýšlení. Nemůžu samozřejmě konkurovat historikům povolaným, jako je tady paní magistra Baštecká, takže to bych tady rád přivítal. Jsme přeci jenom spíš orientovaní na fotografii, takže berte to prosím s rezervou. Scházíme se tady již po páté na vernisáži Náchod včera a dnes. A takže když budete dobře počítat se mnou, tak jsme vám už představili s tím, co je tady dnes, tuto fotografii. My když jsme začínali dělat tenhle projekt, tak vlastně jsme měli asi v ruce ten počet fotografií, co jsme představili, těch 100. A vůbec jsme netušili, kolik těch fotografií ještě se nám podaří sehnat. Naštěstí už do dneška ten náš archiv čítá něco kolem 300 záběrů a určitě nejsme takzvaně na dně. Ta pomoc je veliká, jak jste si mohli na plakátech přečíst pokaždé od okresního nebo regionálního muzea v Náchodě. Myslím si, že ta spolupráce snad bude i s Náchodským archivem, takže za to jsme moc rádi, protože sehnat dobrou fotografii toho Náchoda, to je opravdu pro nás vždycky ohromná podpora v naší práci, kterou jsme si na sebe teda upletli. Takže to bylo takhle. A samozřejmě, že v takového projektu je důležitá ta veliká spousta elánu všech zúčastněných fotografů, kteří obětují nejen spoustu času, ale i svoje finanční prostředky, aby připravili materiál na další výstavu. Já teda už dnes můžu prozradit, že máme připravené dvojice na další 2 až 3 výstavy, takže se určitě máte na co těšit a předvedeme, kolik fotografií jenom se nám kdy sejde. Můžeme teda i poděkovat spoustě lidem, vlastně, kteří mají různé domácí archivy a učili nám ty fotografie, všechno se to tady jednou objeví. Naší odměnou je vlastně pozornost, kterou náchoďáci věnují těmto výstavám. Já si myslím, že podle toho, co se k nám vždycky donese, tak na tu výstavu chodí opravdu dost lidí, když samozřejmě z určitých důvodů nechodí na vernisáže. A možná je to dobře, protože 10 000 lidí se třeba nevyšlo. Už taky přibývá historie z našeho pátrání a fotografování a některé jsou opravdu zajímavé. Fotograf vždycky budí pozornost, když pátrá třeba po tom městečku a 4 hodiny tam ošlapuje s jinou fotografií v ruce a hledá ten správný úhel pohledu, tak se stává i pro některé lidi podezřelým. Když ještě k tomu leze na sloup u městského koupaliště, a to při plném provozu, a objektivem míří na slunící se polonaháče, není ke konfliktu už daleko. Naštěstí jenom zatím dochází ke slovním konfliktům. Předám. Tak, na jinou fotografii je třeba vniknout do cizího objektu, i když třeba už není nikým obydlen, což zase hraničí se zákonem, a navíc, když do tohoto objektu vnikají i jiní občané a často ti, kteří tam jsou úplně z jiného důvodu, a kteří by určitě ze všeho nejméně toužili po zvětšení fotoaparátem. Jindy je potřeba vylézt na strom, anebo kousek stoupit na cizí pozemek. Když ještě k tomu míříte někomu na jeho dům, anebo garáž, tak máte zaděláno na problém. Ale myslím si, že i přesto všechno to stojí za to. Člověk žasne, že ani s dnešní technikou není možné z totožného místa vyfotit totožnou scenérii. Změnila se konstrukce aparátu a hlavně optika. Projekt tohoto typu nás také posouvá i v jiné rovině, než je fotografická. Při pátrání, kde vlastně ty, které objekty stály, se stále hlouběji zabýváme historií našeho města a samozřejmě
zjišťujeme, jak málo o něm víme. Pokud někdo má dojem, že žije ve městě, kde se vlastně nic zajímavého neděje a nikdy se nedělo, měl by se k nám přidat a brzo by se tohoto dojmu zbavil. Docela nedávno se mi také dostaly do rukou fotografie, na kterých po skončení druhé světové války náchodem prochází obrovský průvod vězeňů z koncentračního tábora, ale i Němců, kteří už v únoru 1945 prchali ze Sudet do bezpečí. Později jsem se dočetl, že v tomto období náchodem prošlo neuvěřitelných 70 000 lidí. Nevím přesně, kolik obyvatel náchod měl v té době vzhledem k válečným letům, ale v roce 1938 je uváděno 15 000 obyvatel. Já bych vám ještě rád přečetl jména fotografů, kteří se podíleli na těch dnešních fotografiích, které tady vidíte. Je to 12 fotografů, jmenovitě Jana Číšková a za ženy ještě Veronika Michlová. Za pány je to Miroslav Ušánek, Karel Dimugvět, Jiří Klíma, Miroslav Kolátor, Roman Krejčířík, Jiří Stašek, Tomáš Šimek, Petr Šulc, Matěj Tejkman a já, Roman Inger. Je tady jedna letecká fotografie, to nám poskytlo sdružení, teď nevím, jestli to dobře přečtu, Heritage on Flying Legends. Možná někdo pravíte. Tak, fotografie, jak jsem ji říkal, pocházejí i z regionálních muzea, ale i ze soukromých sbírek, jak členů fotoklubu. Jedna fotografie je tady i z rodiny Teichmanových z Náchoda a jedna dvojice je tady zařazená jakoby trošičku mimo, zdánlivě je to vlastně Nový Hrádek, ale je to pro tu ukázku, protože Míra Dušánku je vlastně, jak se to říká, když se říká Náchodák, Hrádová. Takže Míra je Hrádová. A vlastně tím, že pracoval na projektu, nebo pracuje na projektu s náma, i když není náchodák, tak začal i pracovat na projektu na Novém Hrádku na stejném. A Nový Hrádek je trošku dál než Náchod, vydal už takovou malou brožurku s těmi fotografiemi, takže snad se něco podobného podaří někdy i nám. Mirek Dušánku vlastně vystřídá potom tu výstavu Náchoda, takže kdo budete mít zájem, tak když tahle výstava skončí, tak tady budou fotografie Mirka Dušánka ne z Hrádku, ale jeho soukromá tvorba. Do konce března jsou ještě vidění výstavy i v další galerii Peku, kde vlastně my poskytujeme naše fotografie a je to v Červeném Kostelci, tam ještě vystavuje Petr Šulcu, bude ho střídat Pavel Berák a v Hradci vystavuje Pavel Berák a po něm budou 40 fotografií vlastně z projektu, který zajímala mě jedna věc, jestli bych mohl poprosit paní Bašteckou, jak vlastně, nebo co si myslí o tom projektu vlastně, co my se pokoušíme udělat. Zase z vašeho pohledu, my tam Děkuju moc, že jste tu pozvánku, já jsem ji přinesla panu Šulcovi a vůbec jsem nečekala, že ty takhle zveřejníte, ale tak svou, není to soukromá akce, takže samozřejmě a právě Olga Číšek tam má pan zajímavý, ani nezajímavý, ale těch předností a úvodů, který vlastně já jsem měla možnosti před nějakým časem vidět, který nebyly, myslím, ani prezentovaný, takže koho to zajímá, tak to přijde. Tohle takhle je moc pěkně, že se to líbí, jak si ta myšlenka, já bych tam právě v poslední době